Ahoj děti, podíváme se na násobení a dělení čísly 8, 9, strana 9, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Prohlížím si tabulky, činitel, činitel, součin, sčítanec, sčítanec, součet. Dělenec, dělitel, podíl, menšenec, menšitel, rozdíl, aha, teď mě to, to došlo. Já musím podle těchto názvů určit, o jakou číselnou početní operaci se tady jedná a potom to s těmi čísly provést. Takže dělenec, dělitel, podíl, tady bude dělení menšenec, menšitel, rozdíl. Jo, rozdíl, to je u odčítání. Tady bude odčítání, činitel, činitel, součet, sčítanec, sčítanec, Tady bude sčítání, sčítanec, sčítanec, součet a součiny, jo, to je výsledek u násobení. Tak do na to. Čili násobení 9 x 9 rovná se 81. 3 x 8, 24. Čísla jsou stejná, ale početní operace jiná. Čili sčítání 9 plus 9 rovná se 18, 3 plus 8 rovná se 11. No, vidíte rozdíly výsledků? No, stejná čísla, takže ono není jedno, jestli sčítám nebo násobím. Podíváme se dál, tady jsme říkali, že to bude dělení. Takže 81 děleno 9 je rovná se 9. 64 děleno 8 rovná se 8. A ještě tady si něco ukážeme, takže to je odčítání. 81 minus uh, 9 rovná se 72. A 64 minus 8 rovná se 56. Tak, zase stejná čísla a není jedno, jestli dělím nebo odčítám. Tak, fajn, takže už si to pamatujete. Tak, či, činitel, činitel, součin, co budete dělat? Násobit. Dělenec, dělitel, podíl, co budete dělat? Dělit. Sčítanec, sčítanec, součet, co budete dělat? Sčítat. Menšenec, menšitel, rozdíl, budete odčítat. Tak, teď jsme si to zopakovali, tak se puste do práce.